Důležité, co v tom zákoně je zapojení obyvatel do obrany našeho státu. Tady dávám před závorku, že to zapojení je dobrovolné. My tomu říkáme dobrovolné předurčení, protože jsme nechtěli úplně použít slovo odvod, protože to není, my nikoho neodvádíme. My žádáme, vyzýváme, prosíme občany České republiky, kteří z nějakého důvodu nechtějí působit v aktivních zálohách, třeba protože mají nedostatek času nebo jim to jejich zaměstnavatel neumožňuje, tak aby se přihlásili, podstoupili na začátku pouze lékařskou prohlídku, řekli ano, já jsem jako občan České republiky připraven být předurčen v případě, že Česká republika bude potřebovat moji pomoc. A umím létat, držím zbrojní průkaz, takže třeba jsem i vlastníkem zbraně a tak dále. A tyto údaje na základě dobrovolné báze my budeme mít v našich evidencích a v případě, že armáda bude potřebovat tyto lidi povolat, tak je budeme moci povolávat. Budeme je samozřejmě povolávat i na cvičení. Je to vlastně rozšíření toho stávajícího stavu, který je, kdy máme na prvním místě vojáky z povolání, na druhém místě příslušníky aktivní zálohy při armádě České republiky a na třetím místě děláme dobrovolná cvičení, kde doufáme, že třeba po těch dobrovolných cvičeních ti lidé vstoupí do aktivní zálohy. Tak teď to rozšiřujeme o tu další čtvrtou možnost a tou je to dobrovolné předurčení. Jak říkám, pokud se občan rozhodne pro dobrovolné předurčení, bezprostředně pouze absolvuje zdravotní prohlídku a následně se tedy zaváže k povinnosti zúčastnit se cvičení a osvojit si základní vojenské dovednosti. A pokud bychom tyto občany povolávali, tak by se to dělo na základě rozhodnutí vlády se souhlasem Poslanecké sněmovny. Takže opět to je velmi transparentní a ústavně komfortní postup. Nevolíme tady nic, co by mohlo být jakkoliv zpochybňováno, ani k ničemu nikoho nenutíme. Pan premiér zmiňoval i zatraktivnění vlastně služby v té aktivní záloze, to jsou vlastně vojáci, kteří, nebo respektive příslušníci aktivní zálohy, kteří, když jsou povoláni na cvičení, tak mají statut vojáků se vším všudy. Jsem ráda, že se nám podařilo i vlastně teď je intenzivněji zapojit například do nasazení i v různých zahraničních misích. Máme příslušníky aktivní zálohy na Slovensku, budeme je mít, nebo máme je i v Litvě a v Lotyšsku. To je také jako úspěch, který myslím si, že oni oceňují, ale máme těchto příslušníků aktivní zálohy stále málo. A pokud máme naplnit naše cíle, že do roku 2030 máme mít 30 000 vojáků z povolání a 10 000 příslušníků aktivní zálohy, tak musíme trošku přidat a musíme přidat zejména v tom, abychom zatraktivnili tuto službu. To zatraktivnění spočívá v tom, že vlastně pro vojáky máme připravené nějaké benefity, chceme jim nabídnout stabilizační příspěvek, chceme jim nabídnout náborový příspěvek, aby třeba například studenti, kteří se rozhodnou, že by chtěli zkusit si tuto službu v armádě České republiky, tak aby třeba i pro ně to vyřešilo to, že místo na nějakou brigádu půjdou na tento výcvik a budou schopni potom sloužit jako příslušníci aktivní zálohy České republiky. Další bod, který už jsem zmiňovala, jsou ty databáze, které opravdu velmi chybí a tady bych jenom chtěla na Ukrajině uvést, jak je vlastně to nastavené i v České republice. Pokud za stávající právní úpravy bychom my chtěli nahlížet do nějakých databází jako rezort Ministerstva obrany, tak můžeme činit pouze ve chvíli, kdy je takzvaný stav ohrožení státu. Na Ukrajině byl rozdíl mezi stavem ohrožení státu a válečným stavem 8 hodin. A
Samozřejmě Česká republika není teďka bezprostředně v žádném válečném konfliktu, byť ten konflikt je v blízkosti naší země a snažíme se ze všech sil Ukrajině pomáhat, ale my jsme si vědomi toho, že tady skutečně i naše legislativa by měla být připravená na možné scénáře a jak jsem říkala, nejsou to pouze scénáře, které by souvisely s nějakým válečným konfliktem, ale můžou souviset i s nějakými živelnými katastrofami. V neposlední řadě, jak tady i říkal pan premiér, mění se tam ještě v té legislativě některé technické změny, jako například pravidla pro používání bezpilotních prostředků blízkosti takzvaných ODOSů, tedy objektů důležitých pro obranu státu, a nebo zavedení takzvaných vojenských vlaků a mimořádného vojenského vlaku, kdy vlastně cílem je získání priority při přidělování kapacity železnice v případech, kdy to bude nutné, čím se dále zvýší a zefektivní i logistické schopnosti naší armády. Chtěla bych poděkovat mým kolegům, že na vládě tyto zásadní legislativní normy, které souvisí s naší obranyschopností, podpořili a můžu tady říct, že vlastně ta podpora byla všemi hlasy všech přítomných ministrů, za což jim děkuji a děkuji i mému týmu na rezortu Ministerstva obrany za přípravu těch podkladů, za vyjednávání i s jinými rezorty. Věřte mi, že to opravdu nebylo jednoduché a dneska jsme tedy dosáhli tohoto dalšího kroku a můžeme tuto legislativu postoupit k projednání oběma komorám parlamentu. Děkuji a